aspoň něco. Ne. To ne. O, děkuji ti, Bože! Tak to je pecka. Haló, Čeky? Kde seš? No, v Mikuláši, aha. No tak myslím, že nás čeká první dějství tragédie. Já nevím, či se mám rozplakat, alebo utěct. A čo je? Čo se stalo, Zlatičko? Maďarský autobus? Čo? Havaroval? Přišel? Dávám paní šéfovi tak hodinu. Co já s tím? Já jsem na hubách, já tě na to sedu. Čau! Jo, nebesa! Maďaři. A jo, tak a zdraví. A jsme akože celý autobus naraz na oběd.